z hlavních vchodů, jo. To je taky, jak už dneska zapomenu to, ten vchod vedl, tam jak je to pětikostelní náměstí, tak tam pak se šlo takhle nahoru, mluvili jsme o tom, když jsme tam byli s Valštejnem, ten vchod později se zrušil, ale někde tady stál ten prapůvodní knížecí palác Přemyslovský, kde teda už s určitostí byl ten Spytihněv v první, možná i ten Pořivoj, to nevíme. A podle toho, co tak jako archeologové a historici z skoupých zmínek shledali, tak to bylo opravdu velmi malé a prosté stavení. Tak to až překvapivě vlastně rozměrově jako nějaký nejmenou panský dům v radém novověku na vesnici, byla to prostě patrová stavba, taky roubený srub, možná s kamennou podezdívkou. No a v tom ta přemyslovská knížata, správně řečeno, přebývaly vlastně až skoro do poloviny 12. století, kdy Soběslav I, další skupný panovník, tady postavil vůbec první takové jako důstojný knížecí palác po vzoru těch císařských falcí.